Že na francouzský auta, speciálně tamhle na Peugeota, je potřeba závodní licence, speciální. Ty vole, Defendtlo. Já vůbec nevím, jestli se někdy tady ty auta kradly, jako teda. Ale ty jsi tak hezký, pojď se mnou, jo. No čau párci, hele. V dnešním videu neuvěříte, co se stane. Já už to tak tuším, jako protože už jsem rozhodl, že tomu tak bude. Jsem navnaděnej na to. A budeme kupovat nové auto. Ale je v tom jeden háček, jo. Není to ledajaký auto. To si můžou koupit jenom vyvolení lidé. To není jen tak, na to musí být jako školení, že to můžete řídit. Protože jinak to nepobereš prostě. Myslím si, že jako prostě kluk, který vyrůstal jako na VVčkách, nebo jako od té doby, co mám řidičák, tak jsem víceméně měl jenom VVčka a koncernový auta, a tak tohle se taky pro mě bude těžký začátek. Já jsem to teda jezdil tadyhle z těch autech, ale jako úplně jsem z toho nebyl odvařený, jo. Nikdy mě to tak nějak jako nelákalo úplně, jako že bych to musel mít, ale teď nad tím přemýšlím tak, že... Ještě vám tady do toho vlezu, párci, protože když kupujete auto, akord jako je tý auto, tak je dobrý si to prověřit. Jsme si ověřovali vlastně jakoby přes Car Vertical, jestli sedí kilometry, ukáže na to nějaký bouračky, jestli tam byly a takovýhle věci, takže to si myslím, že je užitečný. A daleko víc aut se sem tahá prostě a jde to ze zahraničí a není vždycky kolikrát jako jasný třeba ten původ toho auta a co s ním bylo, co zažilo to auto. Takže tohleto si myslím, že je dobrá věc, že nám to může trochu aspoň rozklíčovat nějakou minulost toho auta. Tím, že to bylo jako v jedné rodině a měl to jakoby, oni to kupovali jako nový, tak by měli sedět kilometry a nějaký bouračky a tohle, co to tam nějak nikdy jako nebylo. Takže máme tady zase Car Vertical, já už jsem si tady dal vinko. Máme tady počty na jeden krádež, nehody, jestli to byl i jako taxík. Kolikrát nám to ukáže i třeba výbavu toho auta, což tady jako je, to si ukážem. Teďko to má opravdu 340 na ETO, protože já už jsem s tím byl na evidenčce, takže to je zaznamenaný. A můžeme si všimnout, že ty křivky, že to jako sedí ten nájezd, takže stočení to není. Tady je docela dobrý průměrný počet kilometrů identických vozů Renault k dnešnímu dny, takže většinou ty laguny najedou 377 000 km, což je jako brutál na Randyho. Jo, nějaký poškození, žádný tady nejsou jako nehody. Pak co mě zaujalo, takže vám to tady hodí normálně i jakoby specifikaci, volant, kód motoru, pro jaký trh to bylo, takže to je docela zajímavý. A tady další věc, to ne u každého auta je, ale tady je normálně i podle vinka to vyčte jako vybavení toho auta, jako výbavu. Takže tady vidíme jakoby, co to máš doma, kožený interiér, jo, blbosti takovýhle, což jako všechno sedí, co jsem teda jako prolejzal, protože specifický nevýhody a připomínky k modelu, takže na co si máte dát bacha. To je známý, že jo, Randy, že má jako problémy s elektrikou, takže dejte si na to bacha. Nastala doba, kdy jsem volakoval jako kady, jo, a prostě od té doby, co to mám nalakovaný, tak už se mi to nechce nechávat někde stát, protože samozřejmě 3 týdny na to mi do toho někdo otevřel dveře. Takže já už prostě s tím ani nechci mít prostě hezký auto na normální ježdění takhle do města. Prostě chci mít auto jenom fakt na bordel, na to, když tam skočí Boris, tak aby prostě mě neštvalo, že zašpiní sedačky a tohleto. Prostě nechci být otrokem toho auta. Prostě auto bude otrok pro mě. Takže jsem se začal koukat, já už jsem to řešil před Vánocema jako nějak, ale nenašel jsem správný kus, jo. Já jsem koukal po Focusech, ale to mě furt jako tak jako, jo, nebylo to ono úplně. No a pak jako jsem koukal na Volva, to jsem si říkal, to bude i dobrý jako na svezení, že jo. A jako pak z toho sešlo, nevěnoval jsem tomu pozornost, až teďko o víkendu jsem byl na opékání buřtu u kamaráda a
on mi nabídl tohle auto. Za směšný peníze. No tam jde malý Boris. Teď jsem to tady málem vymlask. A takže na to se nedalo říct ne, já jsem se na to navnadil a jdem vybrat prachy. Už jsme tu a jeden prototyp, vole. Nepoberete to. A mě tam netoč pin a tě nevyberou pak. Jaký máš pin? Mám si dát English, nebo... No, aby tě nerozuměli, že jo, tomu pinu. Tady je jedna nápověda. Mohl bych si zmáčknout Francois. Já už se budu muset naučit francouzsky, jako teď. Pozor na pin. No hele, takže bakšiš máme vybraný. A jeden pro tu nádheru. Já jsem viděl teda fotky, jo, jako. Ale to auto jsem ještě neviděl. Je tam prý potřeba udělat jako technická, ale splňuje to vlastně skoro všechny požadavky, které já jsem na to auto měl, jo. Takže jsem na to fakt natěšený, jako no. Snad to nebude úplně nějaká rozbuška. I když za ty prachy by se to dalo očekávat, že to bude totální šrot, jako no. Ale necháme se překvapit. Jako bude to zajímavý. Co to? Se připoutej, ne. No ne, já už trénuju na to francouzské auto, to takhle bude pípat furt, jo? No, ale to je tlak oleje. Já budu mít vysoký tlak, ale... Pustíme paní tady na přednost. Ona mi mává, tyvo. Ahoj. Dobrej. No, ty vole, normálně jsem načatej, tyvo, na to. Já jsem opravdu koukal jako na nějaké, protože jako my se doma měli, máma s tím jezdila, pak s tím jezdil i táta, jako měli jsme Focuse C-Max a tadyhle z ty Mondea, jako já jsem to taky předtím měl, tak jsem na to koukal, jako že to by bylo asi nejlepší kvůli kufru, jako a tohle, no a počkej, já se připoutám, tyhle, už je to sr. A zvykej si. No, právě no, vidíš to, tak to budu lehce vytošenej. Vytošenej. A jako to se mi zdálo jako nejlepší řešení, jo. Ale zase, když jsem na to koukal jako cenově, já jsem za to nechtěl dát více jak 30 tisíc, tak prostě se tam, jako to byl samý bordel. Pak mi nabízeli i 4 Golfa, ale to jsem zase nechtěl z toho důvodu, protože jak koupím německý auto, takovýhle jako koncernový, tak na to budu chtít jako šáhnout, budu to tunit a tohle, a to fakt jako už nechci. Takže z toho důvodu řeším i takovýhle auto, aby mě to na to nelákalo šánu. Já jsem i koukal na nějaký Vectry v kombíkách a tohleto. Takže i z tohohle důvodu mě láká tadyhle auto, protože na tom nebudu chtít nic dělat vůbec. Jako. To bude prostě sloužit jenom. Doufám. Doufám, že se nezblázním a nebudu se k tomu modlit třeba. Ty vole. To taky může nastat, samozřejmě. Jako třeba ti to pohltí, ta značka a... Neovládneš se. Všechno je možné. Další kousky. No právě no. Ježiši, to snad ne, tyba, že bych vyměnil celou dílnu a celý můj vozový park za pičky. Hele, možný je všechno, neříkám, nikdy ne, jo. Ty bys se musel přemalovat celou dílnu do francouzský trikolory. Ty vole, no. No ale to bych si tam zařídil na mé vinotéku, všechno, že jo. Víš, jako... Ochutnávka sír. No, přesně. To by bylo moc hezu. Viď, Boris? Hele, ona tam... ona zase sedí úplně jak... Tatar. No a další věc je ta, proč beru Bonnie, jo? Ona to musí schválit, jestli do toho nenaskočí. Tak je průser prostě, protože to nechceš, jo? Ne, tak tady to není, jo? Tohle co to není, teda. Ježiš, tam... tamhle stojí, ale. Já už ji vidím, ty vole. To je fešanda. Ty vole, má i to okno takový to francouzský, to fajný. To barevný. Víš, ne, takový, víš? Vole, to je fešanda, ale.
To se ani nezamyká. To nemá zámky. Cením ty koberečky, ty jsou hezký. To odpovídá tomu francouzskému stylu. Doufám, že tam jenom je zalitá ta, víš, jak tam měli ty mušky takový zalitý. Pryskyřici. Pryskyřice, no, normálně. Tyjo, co to je? No tak počkej. Hej, tohle sto jsem nikdy neviděl funkční. To ne, já jsem to nikdy nepochopil, ale moc nefunguje, no. Hej, tohle je za, ty vole, ale je to pohodlný teda, jako musím říct. Ty vole, no je to fešák, no. Asi se tady kouřilo. Je to tady nějaký oklepaný. Ty vole, i zahrada k tomu je. Normálně zahrada k tomu. Ale to je fešák tohle. Ty vole, defenplot. Já vůbec nevím, jestli se někdy tady ty auta kradly, jako teda. Popravdě. A už to začíná. Francouz, ty vole. Ta francouzská kůže je taky velice dobrá, jako. To je žabí. Hele, musíte to brát takhle. Je to i zároveň dobré auto na to. Když to zaparkujete u Kauflandu, někdo o vás neví. Ale hele, tohle mě překvapilo, že to je plastový, teda je to. Já myslím, že to oni šetřili na váze, proto jsem říkal, že na to potřebujete speciální závodní licenci. Že na francouzský auta, speciálně tamhle na Peugeota, je potřeba závodní licence. Ty vole, ta žáka to má. To je místo parkovacích se... Oh. Ale jak se to otvírá, ty vole, tohle? Pozor. To budeš potřebovat často. Já chválím tu igelitku, protože to většinou Renault děláci nosej. Ty vole. Asi to dlouho stálo někde, no. Je to takový zelený celý. Hele, ale všechny Renaulty. A je to tady, já už si dám nadržku toho auta. Hele, všechny Renaulty mi přijde, že mají tady tu barvu. Protože máma, co měla tady kdysi dávno Scenica, tak měla přesně takovouhle barvu. Vidíš takový, nikdy jsem neviděl snad černýho tady toho Renska. Je to možná tím, že tomu nevěnuju vůbec pozornost, jo, ale tohle je speciální renaultácká barva, takže závodní renaultácká. Víš, ale to je fešanda, koukej na to okno, to jsem vždycky chtěl na to, já jsem to chtěl původně na šestku, tady to okno. A ono bylo moc drahý, tady s tou antireflexní vrstvou. Jo, to máš tady nový gumy, jako. Je to fešák, ne, ale? Co? Ne. Tak zažila ty nějaký možná trošku jako svodidla nebo něco, no ale... Hele, co ten prážek tady, ono to možná hnije, ty. Hele. No hnije to, je to jasný. To je vergl za ty vole. Ježiš. Tak to ještě za slevičku, ne ale. Tak tady se činil francouzský opravář, ale. Ty král. Tohle bude dobrý nakladivo. The super strong waterproof tape. And once it's on, it holds on tight. And for emergency auto repair, Flex Tape keeps its grip even in the toughest conditions. To je dobrý. No. Tak jdem pro klíče. Vole. To má nitro. Čuč, tady jsou ještě pozůstatky, já jsem mu to odstraňoval, jo? Oh. Má dosání.
Ne, ne. Ano. Ty píčo. Renaultáci, oni jsou jiní prostě, no. Tady to je nějaký bochcaný, no, ale tak... Neupadne. Neupadne, je to... Já si myslím, že jako, to je v normě všechno. To je v normě všechno, no. Tohle je úplně pro mě jiný svět, no. Novej. Nepoznanej. Nepoznanej, přesně tak. Ty vole hoši, nechal jsem tady bobříka. A jako... Ty vole. Ty hajzle malej. To je v prdeli. A to je přesně ten důvod, proč chci takový auto, ty vole, normálně, to je prostě peklo tohle. Já to nepochopím, ty vole. Proč to děláš tohle? Proč to děláš? Ty vole, ten pes už mi rozkousal i Apple Pencil od toho, od iPadu. Já normálně nevím, co tomu psovi jebe. Ty vole. Vole, ty seš tak hezkej pejsek, no jo. Ty vole, no tak jedem, no, do prčic, ty vole. Tak já nevím, jako co s tím udělám, že jo. Hej, ono je i tady to nakouslí, jako. Hej, jak vám zmizelo tohle? To je to uslintaný. Ty děláš si ze mě srandu. Co to mi řekni, já to se žeru. Kde to je tohle? Fuj, tady to je nějaký úplně... Fuj. Šel jsem kupovat Francouze a pes rozjebe koncernové auto. Nevím, jak si to mám brát, jako. Nevím, jak jsem tam... To prostě nevím, myslíš, jako. Jsem toho lehce rozhozený, jako ještě, že mi neklidne rozkousává brýle tady třeba, nebo něco. Tohle se to snad půjde vyměnit, jako. Nevím, no, je to driftovací pes, chtěla táhat rukav. No, jinak my teda odvezeme tady Octavindu a pak se necháme svíst teda nahoru pro to žabí zlo. A dovezeme ho na garáž, no, asi ho trochu opláchneme. Je tam takovej poprašek ze Sahary, tak jako to ono. Ať to nezandáváme úplně jako špinavý a do 14 dnů bychom udělali nějakou technickou, teda aby se s tím mohlo lítat. Hele, tak baterka je kaput, takže musíme baterku dát. Všechno tady svítí na těch budíkách. Ale je tam půlka nádrže, což je dobrý. Má to najeto 340. Což na žabí zlo, neboli žabí hněv, je slušné a pípá tady něco. Tohle mě docela rozčiluje trochu a tohle se taky nesvítí, jo, jako. Jak to ovládáš asi večer? Neovládáš. Ty, no tak to bude adrenalin tohle z toho, ty vole. No možná bych tam mohl dát čtyrku, viď? Ale nesmí nám to chcípnout. Ty vole, jak to zablikalo tady. Tak snad dojede, nesmí to fakt chcípnout, jinak jsme prdeli, to už nejde na startu a to nesvítí ani ty, ani budíčky, jako. No, tak to bude pěkný, to bude pěkný. Hele, točím. Našli jsme tady zalitou mušku. Už se to rozpadá. To je pekelnický. Tak to bude sranda ještě. Já to tam nedám zpátky. Ty vole. Dobrá přihrádka, ale. No zatím jsme jeli z kopce. Blinker. Jsme dobrý. Dej. Nemůžu, to nemůžeš dávat žabímu tomu hněvu, ty vole, pokud není ogřátej, že jo. To by nepobral. Správný servizák se o toho jde hned pustit. Je to fešanda, no. Potřebuje trošku lásky. Takový ty francouzské lásky. Oni to mají jinak. Hele, a když jsem pozoroval ty videa takhle, si já tak renaultáci, jsou specifický lidi. Oni nosí sandále, ponožky,
nejvíc ledvinku a k těm autům, oni se o ně opírají a stoupají se takhle. Ten outfit doladím, jo, ale postoj. Možná takhle. Takže hoši, a to tady je pro vás. Možná se mi to zdálo, nebo tady za jich skřilo, vole. Je tady kousek jako něčeho, čeho... Ne, tak to ne, tak dobrý asi. No, trochu to bude chtít lásky, ale to všechno postupem času a to. A bude to dobrý, si myslím, hele. No hele, je asi o 3 dny později a já jsem neodolal a včera jsem měl takový nutkání zajet na vrakáče, jo, co tam mají. Byl jsem v vrakáče, něco jsem posehnal a můžu vám říct, že ty lidi opravdu s váma soucítějí, jo. Jsou milí, jo, a tak, takže opravdu není to taková sranda té Renault, jako. Tady už jsem zjistil teda, co to bylo. Údajně to byla fréza sněhová, nebo na sníh. Takže dobrý. Tohleto už jsem domluvený s Milanem, že mi vytáhne, aby to aspoň bylo jako rovný, aby to nebylo takhle kostrbatý. Tohle na technickou zalepím. Vypadá to možná, že jsem sehnal nárazníček, jo. Ale můžu vám říct, že všechno na to stojí absolutní prd. Oproti koncernovým těm dílům, tady to je úplně zadáčo, takže to je skvělý auto vlastně jako. Mně se to začne líbit a už mi nabízeli i tady, co jsem, nikdo tomu nechce věřit, že budu jezdit v Renaultu, jo, ale už mi nabízeli i Scénika, na tu kartu taky, jo. Já nevím, do čeho se to řídím normálně, jo. Snad to nevypadne tak, že budu tady mít plnej ten kumbál Renaultu, ty vole. Normálně to nevím, co bych dělal, jako. To by byla sebevražda, ale už jsem to rozkuchal tady trošku, jo. Hele, jo, vyndávat něco z toho Renaulta vám můžu říct, že je opravdu na prd. Všechno, hele, všechno takhle vrže. Hele, tady k tomu je normálně všechna literatura, jo. I takováhle kabelka, si myslím, že Renaultáci se na tom budou hodně ujíždět. A je to, jo, zase kožak. Se značkem tady. Hele, tady k tomu je všechno, no mé záruční knížka, jo. Máte kupovaný v Česku, je to fakt po prvním majiteli. Jo, tady to je normálně, hele, ve 30. No. A myslel, nebo viděl jsem tady, tady jsou i faktury nějaký. To jsem ještě na to. Ale viděl jsem tady, normálně, že to bylo do 2016 na záruce, jako, což nechápu. Tady je na rádio nějaký tady, jo, a všimnul jsem si, že to má nějaký audio. Nějaký Kabase nebo Labase nebo já nevím, co to je. Tronic. Takže to bude dělat bum bum. A teďko bych to chtěl teda opláchnout. Ať to není takovýhle úplně špinavý. Ať se vidí všechny neduhy, kterých tady bude opravdu hodně. Ale opravdu to okno, to je top. To je topinka. No, hele, jinak, jo, ještě zrcátko jsem nesehnal, protože to je tady. A to křidílko, hele, to mě fakt dostává, to je jako. No, ale dostalo záhůl, jako. No, takže bude pěkný, no, bude pěkný. Dejte mi skválně vědět do komentářů, co si o tom myslíte. Mě to jako fakt baví, tohle. Vlastně i David z Neverstocku si pořídil francouzský auto 306, ale nabušenou. A taky za 10 000, jo, takže možná jsme se všichni zbláznili a budeme jezdit v takových těch autech, jako no. Už nás tam to omrzelo a prostě Francouzi for life, jako no. Hele, jestli vás to bude zajímat, co na tom třeba budu dělat, tak mi to napište dolů do komentářů, mě to samotného taky bude zajímat. A jako je to úplně jiný svět, no. Je to novinka pro mě, takže tohle asi všechno pro tohle video, já to budu opláchnout. A vidíme se příště, takže mi dejte vědět do komentářů, jestli by vás to zajímalo, jestli vůbec něco o tom mám natáčet, nebo prostě to dojezdit, jako akorát. Takže mějte se hezky, těším se na vás u dalšího videa, buď s Randy, nebo tamhle s Hardlecky, nebo s ničím jiným, to už je úplně jedno. Čau. You must be blinded by the lights.